děti z Radovánku svým vystoupením popřáli i poděkovali rodinám a hlavně maminkám. Devátý ročník Akademie dětí mateřské školy na Pajedla zaplnil sál Sokolovny do posledního místa. Na absolventských koncertech a výstavách předvedlo posluchačům a divákům své umění 32 žáků. Loutkový soubor Klubíčko na Pajedla uvedl obnovenou premiéru Erbenovy pohádky Zlatovláska. Dobrý den. Vítám vás u posledního květnového vysílání na Pajedelské kabelové televize. 16. května se v klášterní kapli konalo vystoupení dětí z Radovánku věnované rodičům. Dětský slovácký soubor Radovánek uspořádal program jako přání a poděkování všem rodinám dětí, které své ratolesti podporují ve svém koníčku a k lásce k lidovým tradicím. Písně, říkadla i celá pásma byla věnována jaru a zvykům, které se váží k jarním měsícům a také k přáním maminkám. V průběhu programu byli publiku představeni mladí zpěváci, kteří úspěšně reprezentovali soubor i město na Pajedla na soutěži zpěváčků lidových písní Trnečka a na soutěži zpěváček Slovácka. Všechny děti na soutěž připravovali pan Cyril Bureš a paní Věra Holubová. Soutěžní písně mohli diváci vyslechnout i v průběhu programu, kde vedle nich zazněly i verše zapomenutých či neznámých autorů, opěvujících krásu obyčejného života, i zhlédnout tance, při kterých naši předkové zapomínali na starosti všedních dnů. Všechno znělo v podání dětí v nažehlených a voňavých krojích jako závan svěžího jarního vánku z rozkvetlé zahrádky našich babiček. Z nasazení dětí a energie, kterou do jednotlivých pásem vkládali, byla znát láska k lidové poezii, kterou jim předávají jejich vedoucí, jež si sami dětským souborem prošli. Hluboce zasazenou rostlinu lidové noty pak jistě v budoucnu nezvyklá ani vichřice moderní hudby. Mladší i starší děti z Radovánku předvedli, jak si hráli, zpívali a tančili naši předkové za doprovodu cymbálové muziky, neoddělitelné to součástí lidové zábavy. Třešničkou na dortu bylo vystoupení o mladiny, která již odrostla Radovánku a prvním rokem se přidala k dospělým tanečníkům v Radovanu. Za jejich snahu a také pro větší inspiraci byly těmto mladým lidem ušity z brusu nové kroje. Potlesk publika během jednotlivých vystoupení a hlavně pak v jeho závěru byla největší odměnou pro všechny vystupující i pro ty, kdo se na přípravě programu podíleli. Mateřská škola na Pajedla uspořádala 18. května u příležitosti Dne svátku matek Akademii dětí. Už po deváté uspořádala Mateřská škola na Pajedla vystoupení dětí pro rodiče a příznivce školky. Akademie mateřské školy měla i letos podtitul U příležitosti Dne svátku matek a také celý program se nesl v duchu přání maminkám. Paní učitelky zvolili pro konání akademie opět sál na Pajedelské Sokolovny, který publikum zaplnilo do posledního místečka. Celý program zahájila ředitelka mateřské školy na Pajedla Martina Švandová a děti ze třídy Včeliček z básní Naše máma.
Mravenčí u kolébavku přišli publiku zaspívat děti ze třídy motýlků a po nich nastoupili děti ze třídy včeliček a zatančili pásmo muzikál ze školky. Děti ze třídy mravenečků předvedli mravenčí taneček a jak správně vyslovovat anglická slova předvedli děti z kroužku angličtina hrou. Děti ze třídy motýlků zahráli divákům pohádku z mechu a kapradí, kdy křemílek s vochomůrkou hledali ztracené hodiny. Veverky vzali maminky, tatínky a další lidi v sále do Afriky a na závěr si pro ně všechny děti ze školky a členové sdružení Rytmus pro život připravili překvapení. Celý program s dětmi nacvičili paní učitelky Iveta Blahová, Hana Chrástková, Věra Reptová, Lenka Řehová, Eva Krejčová, Marcela Sedlářová, Romana Kašná a Ivo Říha. Pro téměř všechny děti ze tříd veverek, motýlků, včelek a mravenečků, které v akademii účinkovali, to bylo jedno z posledních velkých vystoupení v mateřské škole, protože po prázdninách už je čeká další etapa života se vzděláváním na školách základních. A jak ve svých dokonalých vystoupeních dokázali, určitě se ve škole neztratí. Základní umělecká škola Rudolfa Firkušného představila na absolventských koncertech a výstavách 32 absolventů. V klášterní kapli se 10. a 15. května uskutečnily absolventské koncerty a výstavy žáků Základní umělecké školy Rudolfa Firkušného. Během jejich programů se publiku představilo celkem 32 absolventů školy, z nichž 15 bylo absolventů prvního stupně hudebního oboru, 2 absolventi druhého stupně hudebního oboru, 14 absolventů oboru výtvarného se zaměřením na plošnou, prostorovou, objektovou a akční tvorbu a 1 absolvent výtvarného oboru se zaměřením na počítačovou grafiku. Absolventi hudebního oboru absolvovali sólovými skladbami i skladbami s doprovodem a posluchači tak mohli vyslechnout skladby pro housle, kytaru, klavír, keyboard, zobcovou flétnu a zpěv. Absolventi výtvarného oboru pak návštěvníkům nabídli svá díla, zpracovaná různými výtvarnými či grafickými technikami, na kterých pracovali několik měsíců. Za všemi výkony mladých hudebníků a díly mladých výtvarníků bylo opět znátku zmravenčí a trpělivé práce učitelů školy, nejen v objevení talentu, ale hlavně v jeho dalším rozvíjení. Května uvedl loutkový soubor Klubíčko na Pajedla premiéru pohádky Zlatovláska.
Klasická a stále kouzelná pohádka Karla Jaromíra Erbena Zlatovláska se na loutkové jeviště v Napajedlích pravidelně vrací po několika letech, protože krásné loutky, dekorace a samotný příběh láká do loutkového sálu nejen děti nové generace, ale i jejich rodiče, kteří na tomto příběhu o hodném Jiříkovi a krásné Zlatovlásce vyrostli. Na obnovené premiéře se za hlasy a pohyby loutek skrývají Michal Marek, Martina Kluhůvková, Tomáš Harník, Josef Holeček, Martin Růžek, Veronika Holečková, Helena Růžková a Eliška Harníková. Režie se ujal Antonín Harník, inspicientkou je Hana Kluhůvková a o zvuk a světla se starají Jiří Holeček a Ladislav Trkal. Loutkový soubor Klubíčko pohádku hraje nejen pro veřejnost, kdy přichází rodiny s dětmi, ale také pořádá speciální představení pro děti z mateřských i základních škol, a tak je loutkový sál stále plný malých i velkých milovníků a obdivovatelů loutkového divadla. Určitě si tedy nenechte ujít další reprízu Zlatovlásky, která se uskuteční 11. června. Dnešní poslední květnové vysílání na Pajedelské kabelové televize končí. Přeji vám příjemný a klidný týden. Naschledanou.